Ale všem, a vítám vás zpátky u Assassin's Creed. Část pátá. Znovu jsem si musel vyseknout ten nudný monolog. Když jsem pochopil, že... Co to sakra? Někdo tu byl. OK, někdo u nás byl. I když jako jsem si uvědomil, co... Proč vlastně si chtěli pro Lucy přijít. Ale vám to neprozradím samozřejmě. Interagujte pomocí tlačítka. No tak to je spaní. Tak to samozřejmě ne. Vypadá to jako nějaký přístupový kód. A OK, přístupový kód. Můžeme s něčím interagovat. Zahodit si sprchu. Ne. Přístupový kód jsme získali, jo? Hele, Lucy už taky zdrhla. No to se podívejme, to je zajímavé. Co jsme to šlohli? Desmíku, řekneš nám toho? Co sedneme si Warrenovi do křesla? No jo, sedneme. OK, tak co tady máme? Přístup otevřen. Moment. Takhle rychle, že to máme vzdát. Tak, vážně máme špatný heslo? Cítili jsme se dostali ven. Nehádám, že proto asi Warrenův kom bude víc zabezpečený. Dobře. Tak prý máme tady smůl, no. Mrdý pohled nám něco prozradí? Asi ne, co? Uvidíme, skvěle se tady koukneme. Když jsem to hrával dřív, tak jsem ani nekoukal na tu současnost, jo, moc. Jako, pak až jsem časem zjistil, že tady jsou takovéhle věci a... Dělám tohle víceméně poprvé, ale vypadá to, že tu máme asi všechno. Nic, jdeme se pozdravit s Vidíkem. A to tím, že se hodíme šlofíka. Jakmile se dostaneme do svaté země, bude tady střih. What the fuck? A já půjdu to pročistit, aby jsme pak šli asi rovnou. Vzhůru vstávat! Čeká na nás rušný den! Máte dobrou náladu. Slečna Stillmanová trochu upravila Animus. Nyní uvnitř můžete zůstat déle. A pomáhat vám v honbě za pokladem? Tohle je vážná záležitost, pane Milesi. Nejsem si jist, že plně docenujete, co vlastně Abstergo dělá. Možná proto, že přesně nevím, co dělá. Měníme svět. Každým dnem. Stovkami různých způsobů. Víte, že prakticky každý významný objev za poslední tisíciletí, ať už na poli medicíny, techniky nebo filozofie, souvisí s Abstergem a jeho předchůdci? To je odvážné tvrzení, doktore. Nepřeháníte trochu? Ani v nejmenším. Samozřejmě se nehlásíme ke všemu. To by vyvolalo příliš mnohá podezření. Pečlivě si vybíráme své beneficienty. Proč? Není to snad jasné? My to řídíme. Ale jak? Čím jste tak zvláštní? V čem tak chytří? Vynalezáte všechny ty věci, ale my obyčejní smrtelníci se kolem motáme jako idioti. Pravdu řečeno, my je nevynalézáme, my je nacházíme. Nacházíte? Jsou to dary, pane Milesi. Od těch, co tu byli předtím. V diskuzi budeme pokračovat jindy. Čas běží. Varane, ty jsi takový hovado, ale tipný hovado takhle. Desmonde, jako chtěl bys si chodit? Děkuju. Dobré ráno. Ahoj. Tak už jsme u ahoj, Desmonde, jo? Tak co, Varane, dáme kec? Pokecáme, jak jde život. Jak chutná ranní kafe. Koukneme se spolu na budovy. Co? Je hovada. Prej ne.
Teď nedám snad něco Lucy. No, nic. Haló. Tak už si lehněte. No, tak jako kdyby mě to pustilo, tak já si možná lehl dřív. Paměťový blok 4. Tak, tady se právě dovíme, co po nás chce Almualim. A potom, až se dostaneme zpátky do města, tak tam udělám střih. Dobře. Odvedl si dobrou práci. 3 z 9 jsou mrtví, za to ti patří můj dík. Ale neusni na vavřínech. Tvá práce teprve začala. Poroučej, pane. Král Richard, posílen vítězstvím u Akr, se připravuje k přesunu na jih, k Jeruzalému. Saladin to jistě očekává a tak shromažďuje své muže u pobořené pevnosti Arsuf. A sakra. Mám je tedy zabít oba? Ukončit válku dřív, než začne? Ne. To by se jejich armády rozpadly a země by byla vystavena choutkám tisíců krvežíznivých válečníků bez pána. Mnoho dní potrvá, než se setkají a za pochodu bojovat nebudou. Ty se musí zaměřit na bezprostřednější hrozbu, na muže, kteří vládnou v jejich nepřítomnosti. Prozrať mi jména a já je napíši krví. To udělá. Abul Nukut, nejbohatší muž v Damašku. Mažda-Din, regent jeruzalemský. William von Montferrat, držitel Akr. No, až bychom zabili Montferrata. Jaké jsou jejich zločiny? Chamtivost, arogance, smrt nevinných. Projdi se mezi obyvateli jejich měst. Dozví se o jejich hříších. Není pochyb, že tito muži jsou překážkou míru, o který usilujeme. Pak tedy zemřou. Další část tvého vlastnictví se ti navrací. Ber, ať poslouží k dobrému. Navštiv mne vždy, když jeden z nich zemře, abychom lépe porozuměli jejich záměrům. A Altaire, dávej si pozor. Tvá minulá mise na tebe jistě upoutala pozornost stráží. Budou podezřívavější, než byly v minulosti. OK. Tak co pak jsme získali? Zachycení na Římce. Uvolnění schvatu. OK. Co je tlačítko 4? Jo, tohleto. Takový ramíko, ne? Uhni. Zbláznil se. Zatracený blázen, muselo mu přeskočit. Altaire, zdá se, že mi žáci nedokážou správně uchopit zbraň, pomoci jim. Altaire, zdá se, že mi žáci nedokážou pořádně uchopit zbraň. Možná bys jim to mohl předvést. No, skoro co jsem říkal. OK. Co je tlačítko 1? Musíš být zaneprázdněn. Aha. To jsem nechtěl, já jsem chtěl kouknout na... Ano, konec výuky. A možnosti nastavení ovále. Normální režim tlačítko 1. Chápu. Když se budeš rozhánět jak sedlák s kosou, bude to mít jediný výsledek, tvoji smrt. Počkej, co? Možnosti nastavení ovládání. Počkej, co? OK, takže... jo. Altaire, zdá se, že mi je, zase tahle úžasná hláška. Možná bys jim to mohl předvést. Tak jo, uvolnění schvatu. Takže pravý tlačítko myš, to je. Good. Perfektní. A pak seknout. Tak pojď.
Jasně. Tak, zahodit. A se sekat. Musíš být zaneprázdněn. Díky. Chápu. Hovado. To je asasinka? Nice view, okay, ano. Musíš být zaneprázdněn. Chápu. Ano, to je asasinka. Vytáhnout další zbraň. Nemákej zbraní jen tak. OK. Tak jo. Až odjede... výborně, takže pojedeme do Akry. A půjdeme na ústředí. Pomocí vrhacích nožů vyřadíte vzdálené... Tak a jelikož tady bude určitě uložení místa, tak já přeruším záznam. Vyčistím město. Jo. Tak jo, takže tady uděláme menší střih. Alášem a... Jaké aloáši, ty vole Stygy. Když pokračuješ ve videu, žádný aloáši, ty voho. Každopádně. Tahle část mapy udělána, 6 míst na splnění máme před sebou. Tak jdeme na to. Rafiku, slyšel jsem o tvých činech, Altaire. Zdá se, že upřímně toužíš potom, aby ses očistil. Dělám, co umím. A někdy ti to jde náramně dobře. Předpokládám, že tě sem přivádí práce. Ano. Mým cílem je William z Montferratu. Co víš o tom muži? Zatímco se král věnuje válčení, jmenoval Williama regentem. Lidem to připadá trochu zvláštní, zejména kvůli vztahům mezi Richardem a Williamovým synem Konrádem, ale Richard má jistě něco za lupem. Jak to? Richard a Konrád se ve většině věcí neshodnou. I když na veřejnosti to na sobě nedají znát, říká se, že jeden druhému nepřeje nic dobrého. A pak je tu ta záležitost se zajatými Saracény v Akr. Konrád se vrátil do Tyru, ale Richard donutil Williama, aby tu zůstal jako jeho host. Myslíš jako jeho rukojmí? Ať už to nazveš jakkoliv, Williamova přítomnost má zabránit Konrádovi v tom, aby něco podnikl. Politice jsem nikdy příliš nerozuměl. Ale jistě chápeš, že každá tvá akce utváří budoucnost této země. Svým způsobem si taky politik. A teď k věci, kde mám podle tebe začít své pátrání? V Richardově citadele na jeho západ odsud. Přesněji řečeno na tržišti před ní. Tím směrem leží i katedrála svatého kříže. Je to populární místo a mělo by být plné upovídaných místních obyvatel. A nakonec můžeš zkusit i hranici soudní a čtvrti maltéských rytířů na západě. To by pro začátek mělo postačit. No dobrá, už tě nebudu dál rušit. Nerušil jsi. OK. Takže máme místa, které už samozřejmě dávno máme označený na mapě. Avšak jsem si to tady chtěl předpřipravit. Doufám, že video vyšlo, jak jsem plánoval, v neděli a nemusel jsem ho odkládat, protože tenhle týden, ty vole, to byl frmol. Navíc jako tenhle týden byl dlouhý, čili práce až do neděle, tak doufám, že se mi to všechno povedlo natočit, jo, ale vyrendrovat a nahrát na YouTube už v sobotu, aby to bylo už v neděli ready. To před někým utíká. Tak, příteli, kde pak seš? Bože, nezabíjej mě! To jsi ty, Altaire, vylekal jsi mě. Pronásledují mě Richardovi muži, jsou dva. Chtěl jsem se dohodnout, ale oni to nemysleli vážně. Tak jsem utekl. Měl bys naplnit úlohu anděla smrti a vzít si jejich hlavy, než si oni vezmou tu moji. Až to uděláš, něco ti řeknu. Nepozorovaně zabít dva cíle. Anděl smrti, tak Altaira nazvali v tom v traileru. Altair was there. Má rodina je nemocná a chudá, neměl bys nějaké peníze. Ne, prosím, neodcházej jen tak, jen pár mincí, prosím. Tak. Samozřejmě to... Ale já potřebuju peníze, pane. To po mě hází šutry, který ho vado. Nice. Máte dobroto, co se tu... Jen pár mincí, prosím tě. Pardon, kluci. Prosím, pane, nemáš nějaké peníze? Tak, a teďko kde je to druhý hovado?
Jsem rád, že házecí kudlíky kvůli tomu fungujou. Je to takové nenápadné a tiché. Ne, ale tady jde, opravdu si nechceme sednout. Jako, takže to musím oblíst, no, tak jako to není dobrý. Že se nenejde kokot, který by po mě házel šutry. Který by se snadka přišel hrát z kamínky. Výborně. Našel jsem super teda způsob, jak vždycky čišnou tyhle ty retardované úkoly. Tak, tady si doplním ty díky. Úlevou vědět, že už jsem v bezpečí. Děkuji ti, mistře. Zkoušel jsem se dohodnout se strážnými z Citadely, aby při poplachu nechali bránu otevřenou. Ale nevyšlo to. Takže jedinou cestou z pevnosti ven je slézt po hradbách. Odpušť. No to moc není, no. Ale nedivím se, že nechtěli. Tak tady budeme dělat ten nejhorší ze všech možných informátorských úkolů, zabíjet útočníky. A to bude zase oprus. No bude zase oprus, tahle mise. Chci se na to zkusím jít tady s házicíma líkama, když už je mám, ale... Ej vole, to bude... nusný. Potřebuju jídlo, mám strašný hlad, jen pár věcí, prosím tě. Tak kde pak je ten náš hovadus? Tady dole. Poslouchej mi chvíli, Altaire. William z Montferratu nahradil mnoho počestných obchodníků svými lidmi. Snaží se zničit důvěru v krále Richarda a zásobuje lidi mizerným zbožím. Zničí stánky. Skorumpovaní obchodníci musí zmizet. Najdi jejich stánky a zniči je. OK. Zničit dva stánky. No, zní to mnohem snáz, než to opravdu je. Každopádně. Ne, ty to nechápeš. Jsem chudák, pane. Já jsem retard. Peníze. Já jsem retard. Pár mincí, chci jen pár penízků. Co je to tentokrát? Tady tvá životní dráha končí. Někdo by je měl zastavit. Pomoc! Ten můj se zabít! Altaj... Nebesa, nezdružuj mi. Altajre, pojď sem. Mě neutečeš. Ne. Kone, tady jsem. Ne, tak tohle ne. Ale ty nezabíjej. Do prdele. Já potřebuju se na dva vojáky. Který hodím. Tak po. Nice. Altaire. Sorry. Les flammes de l'enfer vont purifier. Dobrý. Pour la gloire du Seigneur. Cože, tam ten stánek se nezničil. Aha, tady je ještě třetí. Tady je ještě třetí zám. Alty, prosím tě, stávej. OK. Pojď. Rychle pryč, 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 máme půl minutu na to, aby jsme to nerepoutili našemu spolubojovníkovi. Altaire.
Myslíš, že se mi ztratíš? No, doufám v to. Nikdy se ti nepovede utéct. Tam, za ním! Ty píštělo. Možná to, co si dnes udělal, vypadá jako nedůležitá věc. Ale... Ty vole. Tak tohle byl neskutečný kleč. 0,6 vteřiny do konce. Půh, úkolu. Já jsem říkal, že to je mnohem těžší, než to vypadá. Tak a teďko potřebuji najít zase nějakého fatfucka, co nosí kudlík u sebe. Je nějaký fatfuck. Moment, budeme... tak tohle jsou lučišníci dobře, no. Tak tohle bude ten nejvíc cancer, tak tenhle byl ještě v pohodě. Fatfuck. Dobrý, maximální možný počet vrhacích kudel. Tak, dámy a pánové, tohle to bylo hrozný. Tvá přítomnost mě ruší. Mír a pokoj s tebou, bratře, i když mě se nic z toho nedostává. Asi si za to můžu sám. Byl jsem příliš neopatrný a William na mě poslal lučišníky. Měl bych se o ně postarat sám, ale upřímně nesvedu to. Nemohl bys je najít a zničit? Mohl bych se ti hodit, pokud budeš souhlasit. Ale nesmějí tě přitom spatřit. Nepozorovaní eliminovat tři lučišníky. Prosím tě, pane, proč to udělal? Neposlouchejte jejich lži. Jsou to jedovatá slova, zasevající sémě pochy. Budete-li se cítit pokoušení, jděte a modlete se. Boha se ptejte. Je-li vaše srdce čisté, zabiják! Vám odpoví. Jak mě prostě může vidět ze zadu, ne? Prostě ho netrefíš, ne? Prostě Altair nehodí tu kudlu. A to je na tom nejhorší. Tak navíc máme tady přátelskou konzervaci, jo? Tak pojď. Udělali jsme to mnohokrát, uděláme to znova. Jo. Brzy zemřete. Tak, jsi dole. Tak, tohle bychom teda podešeli. Ach jo, ty vole. Tohle je tak otravná mise. Bůh se smiluje. Někde se tu potupě brach. Zastav to! Nazdar. Vypadá to, že nějaký příbuzní jdou pryč, tak mávám. OK, tak pojď pryč. Je to zabiják! Altaire, proč do prdele nehodíš tu dýku? Proč nehodíš tu podělanou dýku na něj? Vždyť se nám tenčí zásoby. Blázne, dávej pozor! Ach jo, ty vole, Altaire. Ale prostě ta cancer mise.
zabiju! Tak, to je ono, tohle potřebujeme. Výborně, Altaire. Skoro jako by si byl trénovaný asasín. Takže máme dva hotový. Jdi do prdele, Altaire. Jakže hodíš dva nože úplně do pytle. OK, dobře, umíš se vytrhnout. Tak pojď dolů. Ty boho, tak to mě fakt štve. Poslední hovado a já to tam filmu. Nejhorší je, že teďka nemám hazicí kudly, takže potřebuji najít fetfaka, který mi tady poskytne. Tak pojď. Dobrý, fetfaka jsme obrali. A jdeme. Dobrý, zatím nemluví. Tak pojď, Altaire. Tady nemáš co dělat, odejdi ne... Nehodil dýku. Ach jo. Nejhorší na tom je, že za 15 minut začíná NHL. Já jsem myslel, že už touhle dobou budu asasinovat Monsferatu. Ne, ale prejde. Nemáš tu co dělat. Tak, rychlý pick and bull. Smrt zabijákovi! Tak nevím, kam šla ta první, ale budíš. Počkáme, až tenhle ten se otočí. Ideálně o 180 stupňů. No pojď, ještě jednou se otoč. Hurá. Tak pokecáme s naším kolegou. Mezitím ovšem vybereme tady někomu kapsu. Stráže, je tu zloděj! Tohle musí někdo zakončit. Pojď. Tak. Nože máme. Je částečně tak a máme všechny. Máme maximální možný počet nožů, jdeme za naším kontaktem, dozvíme se, co potřebujeme a rychle jdeme na další část. To jsem si to připravoval, tohleto, abych to měl rychle dneska udělaný. Ne? Prejde. Děkuji ti, Altaire. Opět se mohu potulovat po městě. Za svou pomoc si vezmi tuto mapu. Ukazuje, kde rozestavil William své další lučišníky. To se ti bude hodit, až se dostaneš do pevnosti. No ale to je úžasný. Mapu, kterou nikdy neuvidím. Tak si jdeme pro vlaječky, pak dvakrát výslech a jdeme znovu trafikovi. Kde se dozvíme, co potřebujeme. Mám strašný hlad, jen pár mincí, prosím. Pokouší se mě zabít. Prej pokouším zabít, odháním otravnou verbež žebráckou.
Máte dobroto, takhle... Mohl by si prosím dávat větší pozor? V mém věku může být lehká nehoda smrtelná. Je lehká nehoda. Zase zpátky, Altaire? Ty stále potřebuješ někoho, kdo by za tebe dělal tvou práci. Ale Al-Mualim nic nenařídil. Dělám to sám od sebe. Najdi masiavské praporky, které jsem ukryl v Richardově okrsku. A protože jsem loajální zabiják, na rozdíl od některých, povím ti pak, co říkají lidé v Akr. Je to důležité. A zkus se tentokrát vrátit dřív a rychleji. Počkat, co? Kde je star to pytle? Viděl jsi někoho se tak chovat? Haló? Raději by neměl dělat žádné trable. Moment. To začíná tady dole na zemi mezi lidmi, jo. Si děláš srandu. Dobrý, tak půl minuta v háji. Jenom kvůli tomu, že prostě praporky jsou zahalené lidma. Tak, ale tady umí výborně vylézt. Na něco, co hlídají slepice. Co je s ním? Tak výborně, to už máme tak 3/4 minutu zpoždění kvůli všem těmhle kravinám. Ach jo, ty vole, to tady je dobře. Strach a pochyby, no, tak jako vím, kdo to rád používá dneska. No tak pojďme. Tak. Tvé výkony mě vedou. Musel bych to zdát za půl minuty, kdybych neměl problémy. A nyní k Williamovi z Montferratu. Nepohodl se s Richardem ještě předtím, než král vyrazil do Jaffy. Od té doby se trvává William ve své citadele obklopen strážemi. Máš na to, abys na něj zaútočil za takových podmínek? V klidu. Teprve se to ukáže, ale jsem na pochybách. No, co nevím. Jo, takže když je tady Richard, tak Vilda bude v citadele. Tak víme, kde bude. Nice. Ne, ty to nechápeš. Jsem chudá. Prosím, nezabíjej mě. Jako klidně tam vždycky ten synchronizační bod, lomeno život. Za to, že jí dám počku. Máme zbraň ve druhé ratolest míru. Jaké dobro jen může vzejít z toho, že ani král se sám nedokáže pořádně rozhodnout, ale William ví, kéž bys jen naslouchal. Hlavu vzhůru, přátelé, nenechte se vehnat do záhuby, rozmary a vrtochy nerozhodného krále. Musíme se spolehnout na muže pevného ve svých názorech. Na muže, jako je William z Montferratu. Tak, tady počkám, až bude někde v temné uličce. Pak mu dáme překvapivou, no, samozřejmě pěstovku do držky, co jste mysleli vy, pracata? Já vám tuším, co jste mysleli. Problém je, že tady je několik i těch zločinců. To byla velká chyba. Proč? To jsme... Jdeme se podívej. Někdo by to měl skončit, než někoho... Mizero. Co? Zase spolu bojí. Jako, tyhle pěstní souboje jsou na hovno, tady tyhle. Tebe se mám jako báč. No, jako jděte do prdele, prostě na mě tady navíjde 5 miliard těchhle těch hovat. A jako, jak to máš bojovat? Jak tohle máš vybojovat? Prostě nemůžeš prostě gangbang takový, který neviděl ani v pornu. Je prostě neuvěřitelný, jak je to retardovaný. Prostě miliarda zlodějů tam je. Samozřejmě já mám teďko přes polní běh. Ach jo, jděte do hajzlu, fakt tohle. Konečně se setkává.
konečně se setkáváme. A jako to je prostě kokotina tohleto. Prosím, pár peníze. Ten muž je vrah. Fakt jděte do pindy s tímhletím. Prostě jakou máš mít šanci, když tady je miliarda zlodějů schválně. Jako můžu mít miliardu HPček, ale prostě pokud mám dát ránu a hned se kryj, tak to nejde. To je prostě taková kravina tohleto. A co my jsme z toho prozatím měli? Hroby, vdovy a sirotky. Král Richard nám slíbil nový život, nedotčenou zemi a nové zítřky, ale místo toho jsme potkali jen smrt. Hlavu vzhůru, přátelé. Ach jo. Nenechte se vehnat do záhuby. Tak to je kravina. Nerozhodného krále. Musíme se spolehnout na muže pevného ve svých názorech. Na muže, jako je William z Montferratu. Tak jo, Jsi snad můj přítel? Ne, tak ti pryč. Potřebuju místo, kde nebudou zloději. Problém je, že zlodějů je tady milion. Je v tomhle místě tady nějaká zlodějská... Jdi si po svých, otravo. Ale nějaká zlodějská ulička totiž. Koukni, kolik tady jsou čtyři naraz. Co kdyby ses otočil a šel pryč? To je zlodějská ulička, nebo co? To nebylo moudré. Hej! No hurá. Stop, co ty seš, Lidl Ježíš? To stačí. Co chceš? Zlato? Pár zlaťáků u sebe mám. Vezmi si je. Vezmi si je a ti. Nepotřebuji zlato, ale informace. Já nic nevím. Znáš Williama. Pověz mi, jak se k němu dostanu. To je nemožné, je s králem. A kdy král odejde? Dnes. Ale to ti nepomůže. Určitě se pohádají. A William pak půjde kázat svým vojákům. Vždycky to tak je. Richard peskuje Williama. William peskuje své muže. Ani tě neuvidí. Už jsem to říkal. Já potřebuji vidět Williama. Neřekl jsem, že on potřebuje vidět mě. V tom případě jsme spolu hotovi. Obávám se, že ještě ne. Ještě od tebe potřebuji jednu věc. Jakou? Tvůj život. Tak za to si za to zasloužíš, za to, jaký problém mi děláš? Tak jo, a jdeme rychle pro toho posledního. Jako ještě štěstí, že nezačínají přesně v celou, jo? I když mají napsáno, že začínají v celou. Že mám takových ještě 10 minut, no, zhruba. To jsem zvědavý, jestli to stihnu. No, to je, vole, tak tady běžím úplně rovně, koukám. Sice bych mohl jít na ústředí a říct, jo, už vím, co potřebuju dokuchnout, ale já chci natočit úplně všechny výslechy a teda. Tak, aby to bylo prostě vidět na tom YouTube. Ne, Alty, neskákej nahoru, prosím. Co pak to nikdy neskončí? Tak, pojď tady. Který ho dokáže tady? Měl bych tě na místě zabít. Jo, to by... Zatraceně, neříkal jsem, aby stával pozor. Nech mě být. Má horší zrak než já. Počkat. Proč by to někdo dělal? Chci volat takovýhle věci, Altaire tady dělat. Kde je to hovado, s kterým potřebuju mluvit? Co to popadlo? Jak podivné. Před čím asi tak můžeme. Pane, za to zamlátí. Pane, a sorry, jsem bouchl možná do toho, do mikráku, jo, ale já nevím, já bouchl. No tak, Altaire. Tak, to máme jedno. No tak pojď. Tak, další dole.
Další do sbírky. Ne, ještě není do sbírky, jo. Vyslat. Zabijet. Hurá. Kde je tady tohle? Jo, to je vybírání kapes vlastně. To můžeš chodit sem a tam, jak chceš? Myslel jsem, že pevnost je zavřená. Ano, jenže William chce dokončit opravy co nejdříve. Máme štěstí. To je perfektní krytí. Velice šikovné. Dokončil jsem svoji zprávu a mohu ji předat. Konečně jdou jednou věci tak, jak potřebujeme. A nenáhodně. No, Bible říká, přičiň se a bude ti pomoženo. No, to není tak docela pravda. To jsou Ezopovy bajky. Bible ve skutečnosti říká pravý opak. Řada pasáží popisuje, jak někdo trpělivě a s vírou čeká na to, až se Bůh rozhodne, zda mu pomůže. No, já myslím, že jsme čekali už dost dlouho. Hádat se nebudu. No dobrá, tak já půjdu. Kdo je za to zodpovědný? Díky. Tak jo, rychle zpátky na ústředí. Rychle zpátky na ústředí. Kdo je za to zodpovědný? Ne, já rozhodně ne. Kolik 0,2, no. To bude asi jen tak tak, ty vole. Kdo to udělá? Abych tohle stíhal na hokej. Ale co už. Hrajeme tam s Edmontonem, určitě góly nebudou padat, že? Když proti nám hraje Conor McDavid a Leon Draisa, to máme máme partnery na Azibaniada. Tady nemáš co dělat. Dobře. Pane, nemáš nějaké peníze? Ne, nemám drobné. Pár mincí, chci jen pár penízků. Mince mě nezajímají. Nejsem numizmatik. Vypadá to, že ho někdo prostě. Altair, 1191. Tak pojď rychle nahoru. Pojď nahoru pěkně. Podivné. Tam se rychle snad dostaneme k Rafigovi. Tak jo. Rafíku. Rafíku můj. Tak jdeme na to. Altair, co tě sem přivádí tak brzy? Udělal jsem, jak jsi řekl, a něco jsem se dozvěděl. Mluv a já to posoudím. Williamův hostitel je velký a mnozí jej nazývají pánem, ale má své nepřátelé. On a král Richard se ve všem neshodnou. Pravda, nikdy si příliš nerozuměli. Výhoda pro mě, Richardova návštěva jej nepotěšila. Jakmile král odejde, William se vrátí do své pevnosti. Bude mít obavy. Tehdy udeřím já. Jsi si tím jistý? Tak, jak jen mohu být. A jestli se něco změní, přizpůsobím se. Pak to tedy nechám na tobě. Přestříhni nit Montferratova života a budeme moci toto město nazvat svobodným. Vrátím se, až bude vše vykonáno. Rychlé převíjení paměti. Tak, jeden rychlej šlafík Altairův. A jdeme pro Viliho. Kterého máme dostat. Tak, zpátky k pevnosti. Škoda, že ta Akra není zase tak dobře parkurováno. Myslím, že si, že Damašek je asi nejlepší na ten parkour. Že tady jsou přece jenom poměrně dlouhý skoky. Mám až příliš mnoho věcí. Kde Altair se musí zachytit, vyškrávat zpátky nahoru. Myslím, že ještě měli dva idioti, jo. Já jsem jim zmizel letým skokem. Pár
Parmin. Tak se koukne na Ríšu lidýho srdce, no. Už to je, má být prý. Dobrý den, příteli. Jestli je něco... Aha. No to, kaltý. Pojď. Výborně. Dobře, tak jsme omylem vzali jednu vlajku. Co se dá dělat? Máme ty vole už dva templářské praporce. To je hodně. To je opravdu hodně. Dva prápory. 160. Altajroje. Neříkej, že nemůžu udělat malejsko. Jako oproti tomu, když jsem tady musel hantit ty snipery pro toho mýho kolegu. Musíme jim vše možně pomáhat. Tak to bylo dobrý. A pak si lehne na znak. Tak jako teď jsou to úplný slepejší. Tak kde pak je? Doprava, potřebuji jít. Rychle doprava. Nice. Pojď, 50 metrů, 40, 35, 30. A jsme tady. Jú, Ríša, lví srdce, kde máš babina Úda? Teda Robina Huda. Ričí. 3000 duší, Williame. Bylo mi řečeno, že budou drženi jako zajatci a vyměněni za naše muže. Saraceni by své slovo nedodrželi. Ty víš, že to je pravda. Udělal jsem ti službu. O, ano. V skutku velikou službu. Nyní se naši nepřátelé zatvrdí a budou bojovat mnohem zuřivěji. Já znám našeho nepřítele dobře. Nebudou odvážnější, ale budou mít strach. Pověz mi, čím to, že znáš úmysly nepřítele tak dobře? Ty, který si vyměnil bitevní pole za politiku. Udělal jsem to, co bylo správné. Přísahal jsi, že budeš sloužit Bohu, Williame. Ale to není to, co vidím. Ne. Já vidím muže, který to pokazil. Tvá slova jsou velice nelaskavá, můj pane. Snad by se našel způsob, jak bych si zasloužil tvoji důvěru. Jsi regentem Akr, Williame. Vládneš mým jménem. Kolik důvěry je třeba? Nebo bys chtěl moji korunu? Nepochopil jsi to. Ale to není nic nového. Ačkoliv bych se takto rád s tebou dohadoval celé dny, čeká mě válka. Budeme pokračovat jindy. Nebudu tedy zdržovat. Milosti. Obávám se, že pro takového muže nebude v novém světě místo. Dej rozhlásit, že chci mluvit s vojáky. Musíme se ubezpečit, že každý dělá svoji práci. Upozorní je, že jakákoliv nedbalost bude přísně potrestána. Dnes nemám náladu na žarty. Ano, můj pane. Vy ostatní mě následujte. OK. Tak potřebujeme se dostat k hovadu Hovaconovi. A myslím si, že už vidím cestu. Tak pojď. Je, tady vezmeme třetí praporek, to jsem úplně nechtěl. Zapomněl jsem, že jsem zvolil hodně těžce přístupný cíl, no. Pobyt zde je zakázán. Já tu nepobývám, já jenom procházím. Tady tvář vlastní dráha končí. Altý, dolů. Prego. Pohane. Děkuji za nastavení se zadkem. Altý, nehlas furt na ty žebříky. My nechceme na žebřík, my chceme se dostat k Veldovi. Stůj co stůj. Altaire. Idiote. Proč se nezachytíš? Sice by si surval ruce, ale zachytil by ses určitě. Aha, my jsme mohli vstoupit normálně.
do téhle části. Einmal schon habt ihr ihn verloren. Lasst ihn nicht noch einmal. Něco mi říká, že jsem mohl to použít tady ty míchy, ale buď. Er ist ein toter Mann, wenn er sich erneut hier zeigt. No tak. Nemáš to, co dělat. Odejdi. Nemáš tu co dělat. Odejdi. Jdi pryč, člověčku, než tě budu muset vyhodit. Obávám se, že jsme zelení vyjeli. Nikdy. Jsme odhodláni. Proč to říká? Pozoruji vás při výcvik. Schází vám přesvědčení a nesoustředíte se. Tlacháte a hrajete si. Úkoly zůstávají nesplněné, nebo je plníte jen nevalně. To dnes skončí. Už s jeho rukou nestrpím žádné ponížení. Protože to všechno, ať to vidíte či ne, a to byste měli, je vaše vina. Ten zabiják odsud nesmí odejít živý. Za ním, rychleji. Bastarde. Mě neutečeš. Nemůžeš utíkat. Brzy zemřeš. Tady zemřeš. OK, tak si tady dáme hromadu bytku. Já s ním vyřídím sám. Pojď. Jo, vás tady ale je kluci. Mělo mě to napadnout. Zase to ráno. Seš mi jde pohana. Jeden dole. Stráže, uzavřete do bránu, ten zabiják odsud nesmí odejít živý. Tak pojď a dolů. Tohle by nemělo být příliš. Pojď. Ne ty vole, Vildo, nech mě. To byl Vilda? Nyní si odpočiň. Tvá práce je u konce. Co ty víš o mé práci? Vím, že se chystáš zavraždit Richarda a nárokovat si akr pro svého syna Konráda. Pro Konráda. Můj syn je budiš k ničemu, neschopný vést vlastní vojsko, na tož království. A Richard, ten není o nic lepší, je zaslepen svou bláhovou vírou. Akr nepatří ani jednomu z nich. Komu pak? Město náleží svým obyvatelům. Jak se opovažuješ mluvit za lid? Kradeš jim jídlo, nemilosrdně je trestáš, nutíš je do služby. Vše jsem učinil proto, abych je připravil na nový svět. Ukradl jídlo? Ne. Vzal jsem je pod ochranu, aby až přijde čas, mohlo být racionálně rozděleno. Jen se rozhlédni kolem sebe. Mé město nezná zločin. Kromě čtvrtí, kde vládnou tobě podobní. A odvedenci? Nejsou jen cvičení k boji. Učí se prospěšnosti, pořádku a disciplíny. Takové věci nelze označit za zlo. Bez ohledu na to, jak vznešené máš úmysly, tvé skutky jsou kruté. Jen se podívejme, jak sladké jsou plody tvého konání. Neosvobozuješ města, jak si myslíš, ale uvádíš je do zatracení. A na konci budeš moci vinit jen sám sebe. Ty, který mluvíš o dobrých úmyslech. Tak a co uděláme teďko? Vymlátíme to nebo ne? Tyhle. Tak kdo chce? Já jsem se uvědomil, že vlastně můžu to. Chci to pustit jako zpětně. Vyslab him. Tu me fais peur, mon diable incarné. Je vais libérer ton âme. Ne, nemáš high ground, nejsiš Anna. Ta obyvá.
Tak pojďte, kluci. Další dole. Pojď, Altý, zab ho. Nice, dobrý strike. Škoda, dostal jsem damage. Jsem lepší než ty, kde budeš. No tak, žádný byč slepý. Myslíš, jak to? A je dole. Nice. Jo, oni stihli zavřít bránu nakonec nějak. No jo. Zastavte zabijáka! Vážně, myslíš, že máš šanci ho, Vado? Ach jo, to se mi líbí, jak prostě... Je to zabiják! Ano, Altaj Ibn La'ahad. No tak ty jsi dobrý sniper. Tak, ale ty už jsi taky špatný, mrtvej. Hele, víš to. Zabiják, zabijte ho. Vyslat. Nice. A pojďme rychle pryč, máme tu 200 metrů, přes 200 metrů. Pane, slituj se, ten muž je vrah. Zautočil jsem na tebe, jo? Ty jsi hodně slepá, co? Mal bys pískat extra ligu. Jaký ušetřování? Žádný, štidní. Hejzle. Jakmile to bylo 3-1? Ooo, to seš pevný v kramflecích. 1-1. Je to zabiják. Gratuluju. Vidíš, jak vypadá? Sosí. Nenechte ho utéct. Je s tebou konec. Zastavte zabijáka. Dožijte ho. Ne. Pohyb nebo z vás budou rohošky? WTF? Co to bylo za skok, Altý? Takže necháme ho na pokoji, nepotřebujeme nechávat těla jako napovědu, kde jsem. Tak pojď. Už tak máme přes čas video. Altajre. Zemři, pohane! Pojď. Tam si se naměřuje nějaký dojčák. Asi, že je přeze všechno nebo co. Ale co už. Tak my se schováme na chvíli. A pak můžeme jít ke kolegovi. Zabijte zabijáka? Víš, jak retardování to zní? Kdo je za to zodpovědný? Nevím. Rozhodně jsem neviděl toho chlápka, co ho schodil dolů a co se málem sám teďko zjebal. Tak. Šefíku. Jaké jsou novinky?
William z Montferratu je mrtev a s ním zemřely i plány na zradu. Vyrval si Akr s jeho rukou. Dobrá práce. Ale proč nyní, když křižáci nejvíc potřebují jednotu? Mohl počkat. Počkat na co? Až se Richard vrátí a zjistí, jaké má plány? Ne, vybral si pro svůj úder perfektní příležitost. Zvláštní. Myslel jsem, že chce Akr pro Konráda, ale on tvrdil, že to nemá v plánu. Nemůžeš věřit slovům hada, který i v okamžiku své smrti chrlí jed. Měl bych si promluvit s Al-Mualimem. Ano, můj příteli. Pospěš do Masyafu. Jistě netrpělivě čeká na novinky. Tak všechno? Můžeme vypadnout? Nice. Rychlé převíjení paměti k nejaktuálnější vzpomínce. Tak, vrátit se k Mualimovi. Tak, prostřední cíl máme hotový. To je nice. Ano, rychle se vrátíme do Masyafu. Do tamní zupa pevnosti. Doplňte zásoby v Masyafu, nebo oberte mě. Pojď dál, Altaire. Promluvíme si. A, tady jak staří. Si přeješ? Donesla se ke mně zpráva o tvém úspěchu. Jsem ti vděčný a se mnou i celá země. Fakt, že jsi nás zbavil těch skorumpovaných vůdců, jistě prospěje věci míru. Jak si můžeš být tak jistý? Způsob, jakým někdo vládne, se odráží v lidech. Očistíš-li města od korupce, očistíš i mysli a srdce jejich obyvatel. Naši nepřátelé s tím nesouhlasili. Jak to myslíš? Každý muž, kterého jsem zabil, říkal něco podivného. Ničeho nelitovali. I tváří v tvář smrti si byli jisti svým úspěchem. I když to nepřiznali přímo, něco je spojovalo. Tím jsem si jist. Altaire, je rozdíl mezi tím, co nám někdo říká, a mezi tím, co skutečně je pravdou. Většina lidí se s tím moc neobtěžuje. Je to tak jednodušší. Ale jako zabiják rozlišovat musíš. Pochybovat. Tak co ty muže spojovalo? Nicméně jako zabiják máš i povinnost zahnat tyto myšlenky a důvěřovat svému veliteli. Bez pořádku žádný mír být nemůže. A pořádek vyžaduje autoritu. Nerozumím ti, mistře. Napřed mi nařídíš, abych byl ostražitý, a pak chceš, abych nebyl, tak co z toho? Otázka bude zodpovězena, až si ji nebudeš muset dál klást. Nepředpokládám, že jsi mě povolal jen kvůli tomuto. Dobrá. Opět se ti vrací část bývalého postavení i výbavy. Ještě dva vůdci zbývají. Jdi a postarej se, aby jejich vláda skončila. Tak co jsme dostali? Synchronizace DNA. Lepší botovsky zase, jo? Obnovení rovná je, blablabla, expert na meč poškození. Dobře, tak jo, to je všechno. Díky za sledování. Komentář, palec nahoru, či odběr potěší. Povězku vše potřebné a doufám, že se uvidíme, uslyšíme u dalšího videa. Vodka a Asasina čeká do voru, tak zase někdy čau.